Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady, další video, další reakce, stay 12, zůstaň 12, zůstaň jako 12ka prostě, jasně. Spousta z vás mě psalo, Mike, podívej se i na jeho video, když se zdíval na videa ostatní, jako Handys a podobně. Tenhle ten borec má 459 tisíc odběratelů. Super, ale co je hodně dobrý, má... Tyjo, to je dobrý start videa. Má na každém videu více než 250 000 views, což je prostě něco zajímavého. Dvě videa, já to zkusím jak se střihnout do jednoho, zkusíme se tím probrat a podíváme se, kde je zakopaný pes a o co vlastně jde. Bruh. Dámy a pánové, cože Sugar Danny má vlastní vapíky? Vem si mé peníze. Normálně bych na to video nedělal, normálně prostě, když jsem u přítelkyně nebo kdekoliv, nedělám YouTube, neřeším to. Každopádně, tohle je Sugar Danny prodává vapíky. Prostě se na to jdeme podívat. Děcka, já tady teda jako pracuju toho, jo, ale spustili jsme právě teda e-shop Ochucený vzduch, kde se může koupit super vapíky bez nikotinu, takže pokud prostě nechcete být závislí jako vaši rodiče na cigaretách, tak tohle je dobrá alternativa. Tohle je to video, které mě chybělo a to, kde se Sugar Danny vlastně chovala na sociálních sítích protiprávně. To znamená, v rámci elektronických cigaret, zahřívaného tabáku, klasických pyrocigaret je zakázaná jakákoliv reklama. Regulace reklamy, reklama na elektronické cigarety. Zákaz reklamy na elektronické cigarety se dle paragrafu 3a zákona číslo 40/1995 sbírky o regulaci reklamy nevztahuje na obchodní sdělení, kterým se rozumí především přiměřené označení specializované provozovny navenek, dále pak upozornění na výrobky ve výkladní skříni specializované provozovny a obchodní sdělení slovem, písmem či obrazem uvnitř této prodejny. Zbytek reklamy je zakázaný. OK? Což je strašně důležité, ono jsou zakázány i giveaway, ono je zakázáno i rozdávat recenzentům propagační materiály, elektronické cigarety se tímhletím míní, jo. Takže rozdávat takhle, já jsem to řekl špatně, rozdávat elektronické cigarety jako propagační materiály. To je hrozně důležité a tohleto spousta influencerů, jak si míjí, jak na TikToku, tak na různých dalších místech, hlavně na TikToku, protože TikTok je neregulovaný médium, víceméně skoro bez cenzury a tam potom nastává ten problém, že lidi prostě neřeší, že dělají reklamu. Hele, hlavně Elf Bar, jo, a pojďme, ale dobrý, to nepatří k tomuhle videu, pojďme zpátky. Pokud nechcete být závislí jako vaši rodiče na cigaretách, tak nekuřte nic. Tak nekuřte nic, pokud nechcete být závislí, vole, na ničem, nekuřte nic. Neberte nic, jednoduchý. WTF, děck. Amen, podepisuji stej, totálně se vším podepisuji. Ty vole, jak kdyby to cílila prostě na 14letý faninky. Dáně, jdeš prostě po ulici, nebo se jdeš podívat před nějakou základku a tam prostě děcka. Oh yes, vydávám páru, jsem jak zasraná lokomotiva, trepový vláček, nejlepší píseň všech dob. Jakože tohle je dobrá alternativa, ano, to je dobrá alternativa pro někoho, kdo prostě je kuřák a už nechce prostě si dál kurvit zdravý nikotinem, jasně, jo, to je potom Ne, tak ani nikotinem, jako veškerým bordelem z klasických palených cigaret, dehet, toxické látky a k tomu samozřejmě patří potom i to omezení nikotinu, ok? Dobrý, ale proč by si měla, jako, ona to říká, jak kdyby někdo chtěl jen tak začít, jak prostě, tak já jen tak začnu, víš co? Problém je, že spousta lidí chce jenom tak začít, z machroviny, je to prostě cool, ne, není, nezačínejte s tím. Z jakýhokoliv důvodu, jsi nezletilej, nezačínej. Elektronická cigareta je způsob pro kuřáky, jak se zbavit právě pyrocigaret. Ne machrovina, hračka, pičovina, vole, do nezletilých malých tlapiček, OK? Být závislí jako vaši rodiče na cigaretách, tak tohle je dobrá alternativa. Máme 10 příchutí, jsou to všechno vapíky Hila, můžete si tam o nich přečíst víc informací, jsou víceméně jakoby pro vás dokonce i prospěšné, nám, že spajin, ale jsou rozhodně lepší normální. To je, tohle všechno mě v té původní reakci chybělo. Další problém se zákonem. Vypichovat, že je tvůj produkt zdravý, prospěšný. To je normálně minimálně na flastr jak kráva. Jo, a já bych byl hrozně rád, kdyby tohle to vidělo ještě víc lidí, víc než on má těch 284 tisíc views. A někdo
na tu Sugar Danny normálně fakt podal trestní oznámení. Mání webíky, co týče jako... A tak na druhé straně, dobrý, neřešme to, obchod má zavřený, takže jako, nazdar. Podíváme se. Ochucený vzduch. Jasně, od té mojí anabáze, volání na hilu a podobně, má Sugar Danny odpíchnutý e-shop do prdele. Takže aspoň něco. Zdravosti. A jestli vám můžu něco doporučit, tak tady tenhle banánový je úplně jako nejlepší. No, to je právě, že jako a... zdravosti. Co se týče zdravosti. Ono to jako není zdravý. Ona to tam trošku popisuje, jako kdyby to bylo 100% zdravý a je to úžasný. Bez chybičky, kámo. Prostě nemůžeš zdechnout. Zdechnout se dá na všechno, přeci jenom. Prostě ano. Jasně, i na rohlík. Jak klasiknout se dá na všechno, přeci jenom. Prostě ano, je to zdravější, jak klasický cigarety. Není, je to méně škodlivý. OK? OK? Je to méně škodlivý, není to rozhodně zdravější. Tohle a vůbec všechny produkty ohledně elektronických cigaret nemají nic společného s tím, že je to zdraví. Nebylo, nemají a nebude. Takže nebylo, není a nebude, OK? Nebude to zdravější, nebude to zdraví. Do té doby, dokud lékaři nevyvinou nějakou formu odpařování pro distribuci léků, vitaminů a podobně, jenomže problém je, že naprostá většina vitaminů se při teplotě vyšší jak 100 stupňů Celsia ničí. Takže jako o zdravosti absolutně nemůže být řeči. Jo, já ani nepochybuju o tom, že ta guarana se zlikviduje tím odpařením, která v tom je u, nebo která v tom byla v případě Sugar Danny, ale pořád je v případě Hilly. Navíc v těch elektronických cigaretách nebo ve vapících prostě, jo, tam nemusí být nikotin, nemusí si tam dávat nikotin, jo. Navíc i ten nikotin, když tam je, tak to není ta dávka toho nikotinu tak silná, teda. Co jsem tak četl. Takže buďte na mě milí, jo, jestli řeknu nějaký hovno, opravte mě prosím vás v komentářích. Já ale fakt jako v tomhle tom jsem imbecil, ale něco jsem, málo jsem si četl. Prostě ano, je to jakože zdravější, ale není to zdravý. Kurva, vdechuješ něco do plic a najednou ti z držky vyjde pára. Nemůžeš si říct, to je zdravý. OK, aerosol, to je jedna věc, to jsem upravoval už u Handyse a takhle. Plice jsou dělaný na to, aby ustály docela nářez. Jo, jinak byste se fakt udusili už jako malý děcka. Plice ustojí velký nářez, ale problém je, u nevyvinutých plic kontinuální zátěž v rámci tohohle aerosolu, to je jedna věc. U dospělých plic a tuplem plic víceméně jako už aj zhuntovaných kouřením, je to věc, která je jako opravdu extrémně méně škodlivá. Ale další věc, ať už jsou to oxidy drátu, ať už je to třeba přestárlá vata, ať už jsou to estery z likvidů, ať už jsou to i třeba zmíněný těžký kovy, ale v totálně, totálně mikroskopickém množství, který je absolutně zanedbatelný a rozhodně o 99% menší než třeba u klasických pyrocigaret, jo, konče diacetylem, který je zakázaný už od roku, myslím, 2019 nebo tak nějak, a který se pořád vypichuje, že z toho můžeš mít popcornový plice. Nemůžeš z toho mít popcornový plice, když je to zakázaný. Tak jde o tu škodlivost. Není to zdravější, je to méně škodlivý a nemá smysl pro někoho, komu se vyvíjí organismus, kdo je ještě, kdo má 2-3 roky, je prostě nezletilej, má 2-3 roky vývoje před sebou, tak nemá smysl, aby si takhle zmrvil plice. Jo, a brzdil si ten vývoj. Tady doufám, že Instagram se pokoje. No, bananové je úplně úžasný. Potom mi hrozně chutná ličí aloe mint. Není to taková ta umělá chuť ličí, je to taková ta autentická. Ale to je právě to, že si to kupuješ, protože ti to chutná. A to je ale další špatná věc, jo? Dámy a pánové, narazil jsem na takzvané popcornové plíce. Jestli tady nečtu nějaký hovno článek, tak popcornové plíce, jo, tady je úplně krásný obrázek, nádherný, úplně to takhle vypadá. Onemocnění zvané popcornové plíce, neboli přesněji... Bronchiolitis obliterans. To necháme bejt. Je plicní onemocnění způsobené poškozením plic, například v důsledku vdechování chemických látek nebo v důsledku infekčního onemocnění plic. A ty chemické látky, to jsou třeba právě ty ochucovadla. Diacetyl. Před chvilkou jsem netušil, že na to takhle narazíme společně, že jako se prostě trefíme do 20 vteřin. Diacetyl způsobuje takovou máslovou buchtovou chuť. Jo? Tak jak popcorn prostě, jo? Takový to máslový, takový to jako mňam mňam, ale na druhé straně to fakt jako neprospívá plicím. Na další straně ty koncentrace, které byly v elektronických cigaretách, byly mnohem menší
než kdy byly naměřeny v klasických spirocigaretách. A přesto to v klasických cigaretách zakázali, ale spirocigaretama, dámy a pánové, spirocigaretama pořád není žádný problém. Takže jako úplně v klidu. Jo? To, jak Sugar Danny říká, banánek chutná dobře, tady mango a hovna, to chutná úplně skvěle, miluju hovna. Ok, stej, dobrý, proti gustu žádný disputát. Ty vole, to je přesně to, co je zároveň nezdravý pro tebe. A mně přijde hrozná prdel, že influencer si řekne, jo, bude skvělý nápad, když budu prodávat vapíky, to bude úplně úžasný, potom se všichni, vole, poserou, všichni se strhnou. Nicméně v souvislosti s elektronickými cigaretami se mluví o chemické látce zvané diacetyl. Já nevím, prostě najednou ti z držky vyleze pára, ty vole, a všichni jsou jakože, kámo, hustý, epický. Takže se to jmenuje ty její vapíky, nebo oni to nejsou její vapíky, oni jsou... Takhle, to, co tady Stej nahodil, nebo co ty si nahodil, Stej, je, že nechápeš, že si prostě influencer řekne, já budu prodávat ty vole vapíky. Já to taky nechápu. Ale proč ne, já bych to chápal, kdyby to byl normální regulérní obchod, kdyby to byl normální funkční obchod se cigaretama, normálně vedený, normálně fungoval, ale to, co s tím provedla Sugar Danny, je totálně na vyblití, jo, totálně prostě jednání bez jakékoliv morálky, bez jakéhokoliv svědomí, a tohle je fakt jako, nebo byl to obrovský průser. Nějaký jako prostě rysel, víš co. Ochucený vzduch, kámo, mňam, to je tak bombastický, konečně můžu kouřit ochucený vzduch, mě ten normální vzduch tak sere, mě sere, že můžu dýchat prostě čerstvý vzduch a můžu být zdravý. Ne, já budu dýchat ochucený vzduch, jo, je mi 18, a to je ono, ty vole, jo, to je ono, koukej, jo, teď jsem kliknul na to, že mi je 18, a už mě to tam pustilo. A neříkej mi, že už si to můžu objednat. To jdi do prdele. No a to je ono. Jasně, že jako, ano, můžeš jako říct děsně, není to pro někoho, komu je míň jak 18 let, jo, neměl by si to kupovat děti prostě, jo. Jasně, ale ty stránky jsou na hovno zabezpečení. To je jako když si jdeš prostě pustit videa pro dospělé a prostě ta stránka ti řekne, na tohle se nemůžete dívat, pokud vám nebylo 18. Jestli vám 18, klikněte na ano. A ty klikneš na ano asi tam. To je úplně... Ono to není jako legálně, jak jinak zabezpečit. Já nemůžu po lidech vyžadovat čísla občanek a i kdybych je vyžadovala, oni byli ochotní mi je dát, tak to nemám jak ověřit podle čísla občanky, jestli ten člověk je opravdu nebo není plnoletej. Každopádně tady by měla fungovat součinnost, která u některých dopravců funguje, u některých nefunguje. Součinnost znamená, na obchodě si mi klikl, že je ti víc jako 18 let, já ti pošlu balík, žádný problém, na dobírku nebo jakkoliv, a kurýr, doručovatel, který ti to bude doručovat, je povinnej, povím zaškrtnutí samozřejmě 18+, což v rámci elektronických cigaret by mělo být, takže při doručování ověřit věk. U zásilkovny v dnešní době standard. Řekněte mi prosím vás poslední 4 čísla z jakéhokoliv vašeho dokladu, občanka, řidičák. Evidence. Žádný problém. Ale vám není 18 let, já vám ten balík nevydám. Hotovo, tečka. Jo, zásilkovna, žádný problém, tečka. Ale... stávalo se i na poště, že na to bodali. Nevím, jaká je aktuální situace, mám ověřenou jenom zásilkovnu. Nevím, jaká je aktuální situace. PPLko, DPDčko, DHLko, zrovna třeba DHLko, EPSka, UPSka teda, pardon, UPSka a podobně, si myslím, že na to budou jako hodně dbát, protože to jsou velký, drahý, prestižní firmy, hlavně UPSka. Ten zbytek fakt nevím, takže nechci kecat, nemám to ověřený. Ty vole, já chápu, že ona v tomhle tom jako nezabrání tomu, aby si to nekoupil nějaký její fanoušek, který mu není 18 let, ale ty vole, tak to nedělej vůbec, jako já chápu, že Sugar Danny je přesně takovej ten typ člověka, který prostě Starbucks, vapíček, jo, ona to vypadá a je prostě taková ta typická cool a hip žena. A hlavně je bohatá, kámo. Yeah. Když bych mohl vydělávat takový peníze jako ona. O, počkat! Já fakt nevím. Já už jsem čekal, o, počkat, já je vydělávám. Ale dobrý, kámo, jako dobrý. Já tady fakt zatím nemám co vyčíst, takže jako úplně si nejsem vědomý, proč mi to lidi posílali. Je šílený prostě. Stapit, prostě to neděje. Co je tohleto? What the fuck? Co to má kurva bejt? Co to je? Mood right now. Photosource.
Pinterest. Ježišmarja, já se zabiju. Ach jo, ty vole, no. Hej, já začnu taky prodávat nějaký takovýhle hovno. Udělám prostě tričko, na kterém bude napsáno zde vložte text a budu prodávat za 100 000. Schválně, jestli si ho někdo koupí, kámo. Jen tak pro prdel to prostě udělám. Až tam bude, dám vám vědět k sobě na Instagram, stay 12 YouTube, jo? A taky to dám do nějakého videa určitě. Dobrá, máme tady něco zajímavého. Můžu si koupit papíky, i když mi ještě nebylo 18. Naše zboží je určeno pouze pro osoby starší 18 let. Jo, to je ono, můžeš to říct, nikdo to nedodrží. Ale zase to jako není v podstatě její věc, jo? On jako, když to koupí prostě někdo, když to fakt bude prostě někdo chtít. Je to její věc. Je to její věc. Komu prodá prodejce zboží, je zodpovědnost prodejce. Jo? Takže kdyby se náhodou stalo, že si nějaký nezletilej tejpek nebo typka koupí u sugar, nebo koupil. Dobrá práce, Míšo. Já vím, vole. Paráda. Tak kdyby se náhodou stalo, že si někdo nezletilej u sugar daddy koupí takhle jako koupil. Ty vole. Dobrý, dobrý, jasně, dobrý, paráda. Takhle zvapík došlo na to, že by z toho dotyčního někdo vytřískal, kde si to koupil, jo, a on řekl, tamhle už grdeny, tak by se řešilo, jestli ten člověk ověřil věk, jestli ona jako dala ověření věku při doručení a všechny tyhle ty věci. Jo, a už by z toho byl zase nějaký další galimatiáš. Když ale proč ne ona, protože ona jako byla jméno a takový propagátor toho e-shopu, bylo to na ičo nějakého jejího kámoše. Jo. Tak si takhle prostě koup. Ale ona by to neměla vůbec prodávat. Já nevím, mně tohle to přijde jako influenceři, co prodávají, vole, svoje tady vapíky, vole, svoje jiný nějaký krávoviny, který prostě můžou škodit zdraví. Já nevím, to mi přijde takový jako pitomý. Vezmete liči a oloupete ho. Potom je mega chutná mango lime. Moc mi chutná voda na plicích. Jsem tak ráda, když můžu kouřit. Ty vole! Ne! Hele, OK. Doteď jsem byl mega maximálně jako spokojený. Jedna krpátek, druhá krpát. Což jako furt není co vyčíst. Na to, že stej není člověk, který by se kolem toho vapingu pohyboval, nebo byl vaper, nebo doufám, že není ani kuřák, jo? Tak si myslím, že tenhle ten člověk jako to video udělal fantastickou formou, ale voda na plicích fakt ne, kámo. Už jsem to uváděl několikrát. Voda na plicích se udělá jen a pouze, pokud máš nějakou infekci. Nebo pokud ti kolabují orgány, nebo jsi prostě nějakým hardcore způsobem nemocný. Určitě se ti neudělá voda na plicích z toho, že si. Takhle párkrát potáhneš. Protože kdyby se ti voda na plicích udělala z něčeho takového, jak by se potom z toho těla dostala ven? To nevyčuráš, to nevypotíš, to nevyběháš, takže bys buď to musel jít doktorovi, ten by tě tak jako pěkně nabod a vysál to z tebe normálně. Ty jo, jak soudek vajná, rozumíš, narazíš a prémiovej likvidek, vole, hila, kámo, mango, archívek, co nám tam ještě teče, banánek, hila, no pecička, anebo bys musel dělat stojku. Jedno nebo druhý. Jo? Takže voda na plicích ze samotného vapingu. 100% rozhodně ne. Ha! Ne! Ty páru, jsem tak ráda, když dýchám chemické látky přímo do plic. Dneska, jestli mám být upřímná, tak si objednávejte hlavně příchuť jako watermelon, mango, banana a takovýhle výrazné příchuti. Třeba z ibišku. Fakt, nadšení nebudete, ale zas každému chutná něco jinýho. No jasně, já třeba jem tu, jak se tomu říká, chrupavku. Jíte chrupavku? Já tady zrovna jsem jedl kuře. A jim zrovna chrupavky. Mi chutnají chrupavky třeba. Někdo mango vapíčko, kámo? Někdo... Kámo, kde je vapíčko s příchutí chrupavky? Kde je? Nakupuji. Hej, borec, to potřebuješ. Jak ona řekne, děcka, jestli mám být upřímná, kdyby to říkala dětem. Já chápu, že tohle je jako, že takový to jako, děcka, podívejte se. Chápu, že tohle to není vyloženě, jako, že fakt vyloženě děti, podívejte se, jo. Chápu, že to je nějak označení jako nebo oslovení těch fanbase. Já taky říkám what's up boys a přitom mě sledujou i ženy, ale... A nebo muži. Je to funny, nebo jako takhle, není to funny. Ale zároveň to funny je. Ceny jsou nastavené od dodavatelů. Je to prostě na hovno, vole, no, řekněme si to tak. A my nemůžeme jít pod cenu jen protože se to někomu nelíbí. Kup si něco, co ti bude cenově vyhovovat.
to, že ti něco přijde drahé, mi nepřijde jako relevantní důvod někomu nadávat, obzvlášť když to ani není moje značka a cenu si neurčuju já. To je pravda, jestli si cenu neurčuje ona, tak jako OK, ale hlavně i kdyby si cenu určovala ona, tak má právo na to si ji určit. Je to její věc. Každopádně, jako kdyby to bylo nějak jako předražený to hovno, ne, jo, tak ježi, já teď koktám, jak debil. Kdyby prostě ty její produkty byly na sílu předražený, jenom protože jako dám to drahý, protože si to stejně lidi koupí. Jasně, lidi si to koupí, ale musíš dávat bacha na tu hranici, kámo. Přejdeš přes tu hranici, kde prostě už to bude moc drahý, tak ti lidi seřvou za to, že to je prostě moc drahý a že prostě Ona si tu cenu víceméně jako určovat mohla, protože nebyla oficiálním distributorem, takže zase keci. Ale fat fucking thief, to mě fakt jako rozštíplo, ale je fakt, že v rámci obchodu je věc obchodníka, jakou si určit cenu. Nechceš, nekupuj. Chceš, kup si. Každý zboží má svýho kupce. Hotovo. Tričko za 100 000? Hej borec, udělám ti promo, půjdeme do spolupráce. A dáš lidi. Víš co, to je taky jako to tričko, o kterém jsem já mluvil. Ta výrobní cena toho trička bude třeba, nevím, vole, 200 až 300 korun a já ho prostě jen tak promím dám prodávat za 100 000. Jsem zvědavý, jestli mi někdo napíše, dělá si sradu, že triko prodává za 100 000, obojí bože. No, to je všechno, dámy a pánové. Grdeny vapíčky, který vlastně nejsou ani její vapíčky, prostě jenom něco random promuje, nechápu to. Každopádně promovat vapíčky s tím, že jakože lidi nebojte se toho, je to zdravý, víš co, ve finále to vyzní tak jakože říká, že to je zdravý, není, je to akorát pro kuřáka, který už kouří cigarety, je to zdravější, jo, neuškodí mu to tolik, ale člověk, který prostě ani předtím nekouřil cigarety a prostě na random tohle to začal, ne, že to může být jako pro něj stejně hrozný jako pro kuřáka třeba, klasická cigareta, ale prostě taky to není dobře. Prostě chcete vědět, co dýchat pro to, abyste byli zdraví? Vzduch. Nemusíš kouřit cigarety jako tvoji rodiče, můžeš kouřit vapíky, to je zdravější. Jsem Sugar Danny, mám 5 IQ, myslím si, že dýchání páry do plic a chemických látek je úplně úžasný a zdravější. Borec, vole, dobrý, jej kámo, nejlepší, like. Já to víceméně můžu podepsat, jako tady zase, jo, nebyl to žádný extrém, není na co nadávat, dvě chybičky úplně v pohodě, tohle nemůžu nazvat reakcí, možná jo, možná ne, ale pokud by to měla být reakce, neskutečně pozitivní, já za tohle Stejovi děkuju. A jako jo, já jsem s tímhletím v pohodě, jo, jeho styl je určený pro 12-letý, paráda, varuje tím obrovským způsobem, neřeší do hloubky nějaký sračky, mi se to prostě strašně líbí. A vypichuje to, co udělala Sugar Danny vysloveně špatně, což jsme vypichli oba dva, já na trošičku odbornější úrovni, ale v jeho podání fantazie, jako fakt pecka. Takže hej, oba dva palce nahoru, kámo, díky, máš můj odběr a ještě jedna věc teda, OK. Tak, máš i můj like, jo? Mějte se, já se s váma loučím, s tebou taky stej, nemám co bych na to víc řekl. Odebírat, lajkovat, sdílet, protože to obrovský moc rád, čekněte můj Patreon, čekněte Buy Me Coffee, přenom díky vám, můj kanál žije a mějte pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život, svobodně dýchejte, hlavně nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte úplně v pohodě. Zatím čau.